Jedu, jedu. Začí znova, já si tě tady srovnám. A nebo já vás. Oh, co to je? Prašná, pomoc. Prašná, chytlo. Ten, kdo nemyslí jen na sebe, za to se má, že přijde jistě do nebe. Zde spolu s krásnými anděly v nudě počká si, co další den mu nadělí. Nebýti čisté duše modlí se a předvítají. Zdali na dráhu dobra, příště se opět dají. Za to v pekle prý spravedlivě se smaží. Ten, kdo rodiče zlobí a málo ve škole se snaží. Však jídla a pití je v pekle vždycky dost. Není tam smutek, jen samá veselost. Na zemi tak krásně přece není, na to ani pomyšlení. Vždyť to žádná pravda není. Rodiče, nebojte se. Přestože jsme v pohádce, nebudeme děti nabádat k lenošení a zahálce. Takže děti opravdu platí. To zlobí, přijde do pekla. Je tam zima, hlad a žádný počítače. Čím přiložím, nahoře círka ti restituce. Já tady pekle brzo vruče. Už i tady se šetí a zavádí normy spotřeby teple na jednoho hříšníka. Ty kotle už jsou staré nejméně 300 let. Já. Máš pravdu, Bonifácku. Ale nám na to někdo požehnají z kraje, nedá. A to nemluvím o dotací. A co jsem to chtěl říct? Jo, my se o dobře. Jo, tuhle. Po volbách. Kdyby byl by mohl něco změnit, že nám to zrušili. Co? Zajdeme do hore, na šeške. Přestaň se mračit. Protože si v rošti můžeme zaskotat. Ale chlopáčko, to se stala nějaká mylka. To jsi s ně musel s někým poplíst. Kušuj, babo, to by mohl říct každé, že nic špatného v životě neprovedl. V tom udání, co na tebe ten anemník poslal, to by všechno.
Co se tady pro boha děje? Boj, co to říkám. Přivedl jsem tady tu mladou máchalku. Malej, ale šikovnej. Ty ta dračice, no, na ty roky vypadáš ale trošičku vyžile. Radši se podívej na sebe. Vidím takový divný stvoření, který ožaj v tém pekle má vinec. Tady se stala chyba v systému. Máchalka so. Pravda, to je mladá, ale vyndá nejdračecá. Baltazare, jak ty působen, když přijeme totožnost příšníka, použijeme knihu břích. Ty hlupáku, jsme pokrokoví, využíváme nových metod. Aby bylo jasno od toho, předložte občanský průkaz. Tady máš stvoření. Jejda, ta je ještě plátěná. Ona bude mít pravdu. Teď to říkám celou dobu. To si někdo pěkně odskáče. Nástup, bando. To je na vás žalostnej pohled. Ocasy máte vypelíchaný a pěšený. To se jeden ani nediví, že na to ulovíte akorát takovouhle starou bábu. To je hnus. Fuj! Baltazare, ukaž pracky. Cože, peří, ty jsi zase chytala na ptáka. Komu je to tady k smíku? Bonifáci, ukaž pracky. Teď ty, Barnabáši. A teď ty, Kleofáši. A teď všichni. Ale. Co pak to tady máme? Stůj. To je síla. Tvoj. Jeďu vím, o čem jste tak blbý. Co to tady smrdí? No. 13 tupů se nesmějeme, nepočukujeme. Co jo, děda? A hlavně, hlavně nesmrdíme. Odkud to jde? Pravě je zrušený. Ha, otevřte tlamy. Neví oni. Fuj, to je strach. Zavřete to. Kolikrát si čistíme tlamu? No tak, bude to. Cože? U 250 letí studiu máme takovýhle výsledky? To máte z toho chlapu?